Mož je. Vrátil se zpátky, asi jde trsat do kotle. Nehlede dál, jo, na toaletu. No tak to je v pořádku, jo, to já úplně chápu. Já chodím taky od pondělka do pátku. Aha, je. Počkáme s tím na písničku. Odskočil si snad jenom na chvíličku. A nebo možná na díl. O tom bych se nerad dále vyjadřoval. No ale proč by ne? Snad mi to ten pán promine, že mu hraju k toaletě. Kdo to pro něj udělá takhle v létě? Bude to mít příjemnější a my budem rozjetější. Přijde, bude uvolněný, třeba si aj zapaří. Mám rád, když chlapi paří. Koncertu se pak daleko víc daří. Je úplně jedno, jestli mladí nebo staří. Hlavně, že je to v pořádku. Pomalu zakončíme tu písničku. Bo nevypadá to, že šel jenom na chvíličku. Nerad bych ho rozptyloval, aby mi pak nedal, už ne. Děkuji.